Martin Zbořil, předseda fotbalového týmu, nebo vůbec fotbal Sokol Třebeč, když to takhle řeknu, a zároveň trenér malých našich nadějí. Čau. Já se tě na začátek zeptám takovou klasiku. Je za námi sezóna, kterou konečně nepoznamenal covid, tak mi řekni, jaká byla? Tak musím hodnotit tu sezónu, co právě skončila, jako velice úspěšnou, protože když to vezmu od těch nejvyšších kategorií, tak muži skončili šestý, což je, myslím si, aktuální možný stav, co se týká umístění. Chlapům B se podařila sezona, takže tu první B třídu vyhráli se ziskem tuším 72 bodů ze 78, takže zasloužený postup. A nesmím zapomenout na dorostence, což byl asi jediný a možná hlavní cíl před sezónou z důvodu reorganizace té dorostenecké ligy, divize, tak se podařilo prostě dotáhnout do vítězného úspěšného konce, kde v posledním zápase jsme vyhráli a touto výhrou jsme si zaručili účast v dalším ročníku divize, což pro náš klub je to strašně důležitý, protože když muži hrajou dvě nejvyšší soutěže krajské, tak my ty dorostenci musíme taky držet v těch nejvyšších soutěžích, co to jde, a momentálně soutěže, co hrajeme nebo budeme hrát, tak to je u nás v klubu maximum, co se hrát může z důvodu z těch kvality, možností, vybavení a tak dále. Samozřejmě nechci ani zapomenout na ostatní kategorie. Tam u těch malých forem jsme hráli kraj i okres. Tam ty výsledky byly různý, ale u těchto kategorií nehráme na výsledky. Tam jde o to, aby ty kluci je to bavilo, aby jsme je pro ten fotbal získali a připravovali si je na ten velký fotbal. A co se týká ještě starších žáků, ty taky hrajou divizi, tak tam u 15 velice úspěšná, u ty 14 to bylo trošku složitější, ale v rámci možnosti, co mohli hrát, tak si myslím, že ten výsledek tomu odpovídá a celkově prostě ty mládežnické kategorie v divizi dosáhly asi nejlepších výsledků za poslední 3-4 roky, co v divizi hrajeme. Samozřejmě máme tady i dívky, dívčí fotbal. Tady velký poděkování patří paní Kozlovský, která před 12 rokama, nebo kdy jsme to tady, ten dívčí fotbal začali budovat. V současné době to máme od přípravek až po ženy. Tam sice ty výsledky nejsou jakoby nejlepší, protože přece jenom ty děvčata začínají a hrajou ty vyšší soutěže. Dorostenky hrajou druhou ligu, ženy divizi, protože nižší soutěže není. A věřím, že do další sezóny navážou na to lepší z té současné sezóny. Já teďka opět odločím pod fotbalu, ale neboj, nebude to úplně teď. Teďka, aktuálně, tady v areálu, my teda sedíme dneska vevnitř, ale probíhají tady stavební úpravy. Zmizely staré buňky, teďka tam je kus, chtěla říct, do holýho pole, ale ono to pole není. A budou buňky nový. Řekneš k tomu víc? Já jsem strašně rád, že už je to v tomto stavu, protože když to vezmu zase od začátku, tak my jsme, já nevím, před rokem, rok a půl doma dostali dotaci od Kravovareckého kraje 2 miliony. Tenkrát jsme se všichni radovali, to je super, že to bude během čtvrt roku zrealizovaný. Ale bohužel realita byla jiná, já nevím, jenom pomalu trvalo stavební povolení. Jo, mezi tím byly události covid a tyhle ty věci, a to, co mělo stát 2 miliony, tak najednou stojí 4. A my jsme byli před rozhodnutím, buď ty 2 miliony vrátíme, anebo prostě musíme sehnat další 2 miliony. A prostě varianta 2 byla jasná, protože ty buňky byly v hrozným stavu a bylo mě líto toho, že se tam vlastně přelíká komplet dívčí fotbal plus mladší přípravka, mladší žáci, starší žáci, jo, de facto 90% týmu našeho klubu. Takže díky magistrátu
města Hradec Králové sehnat další zdroje. V současné době ještě nemáme všechny zdroje na účtu, které jsme máme slíbené. Věřím tomu, že v nejbližší době ty peníze dorazejí. Nicméně my už jsme byli v situaci, kdy jsme už museli nějakým způsobem vybrat firmu, která nám to dodá, takže teď to je ve stavu, kdy smlouva je podepsaná, zaplatili jsme 50% ceny. Jak si říkala, tak začali jsme odvážet ty buňky. Tam jsem vůbec neměl představu, jak to půjde, protože to byly prostě buňky v rozostrašeném stavu, ale držely, takže se to muselo vždycky nějak vymyslet. Naštěstí jsme sehnali firmu, která si sem přijela, ty buňky si naložila a odvozila. A zbývají tam vlastně jedna dílna našeho správce a plus ještě půlka buňky. A to by mělo být pryč příští týden. A máme zprávy od dodavatele buněk, že koncem července by ty buňky měly být připraveny sem k dovozu. Plánovalo se to o chvilku dřív, ale zase nedostali nějaký materiály k tomu potřebný, takže koncem července by to měli přivést. A vlastně mezi tím ještě musíme připravit spoustu věcí, tak aby to bylo připraveno, že sem přijedou, položit to na tu desku, zapojíme to a půjdeme žádat o kolaudaci. Tady velký poděkování patří Martinovi Soborovi a Jirkovi Zálovi, kteří prostě v rámci svých dovolených volného času tady odvedou neskutečnou práci, prostě velké množství, a díky tomu se ta doba, ten okamžik, když to sem přivezou, blíží. A já věřím, že se to podaří tak, aby než tady koncem srpna, začátkem září začne ta sezóna těch malých forem, tak už tady budeme mít prostě připravený tak, aby jsme to mohli používat. Ještě se musí podívat kolaudaci. Takže já doufám, že jakmile to sem přivezou, zapojí se to, tak pak už nebude nic bránit tomu, aby to bylo řádně skolaudováno a my mohli používat ty buňky. Musím ještě sehnat nějaké to vybavení, věšáky a tyhle ty věci, ale to si myslím, že to už je až to poslední, který jsme schopni nějakým způsobem rychle realizovat. Takže věřím tomu, že tady v září uděláme slavnostní otevření, bouchneme šampáňko a chvíli se odechneme a budeme hledat další zdroje na druhou etapu tohle projektu, protože máme schválený projekt na dvě patra, to přízemí a první patro, takže to první zvládneme za ty 4 miliony zhruba a uvidíme, jak se nám podaří sehnat a jak rychle zdroje na tu druhou část, protože těch týmů tady máme zhruba 24 a ten stávající počet je samozřejmě nedostačující, i když budou nový, takže, a řešení, jak z toho ven, částečně vidíme v těch nových buňkách na tom prvním patře. Takže děti se můžou na podzem těšit na nový šatny s novýma sprchama, to tady do teďka nebylo, čekám. A kdyby náhodou někdo chtěl třeba, nějaký sponzor se našel? Samozřejmě budeme rádi, kontakt najdete na našem webu, teda aspoň doufám. Určitě najdete na našem webu. Na našem webu a budeme rádi za každou kačku. Já ještě nakonec, úplně jinýho soudku. Já jsem na začátku říkala, že kromě toho, že jsi předseda, tak trénuješ i malí děti, ty naše nejmenší naděje. Co nejho se chystá u dětí? Já možná zkusím jinak. Budem nabírat, předpokládám, že ano, protože dětí je všude okolo dost, tak pojďte hrát a ještě, než tě pustím ke slovu, tak ti dám druhou část té otázky. Proč bych se měla rád? No, protože jsme nejlepší, že jo, to je jasný. Jak jsem říkal na začátku, jo, pro ty děti se snažíme dělat maximum. Co se týká náboru, tak my de facto to děláme celoročně, jo, že ty děti přicházejí úterý, čtvrtky a jiný dny. Samozřejmě, když přijde hodně dětí, tak musíme mít k tomu trenéry, což poslední dobou bývá těžký, ale v současné sezóně se podařilo hlavně u těch mladších příprav, kde jich máme nějakých
nějakých 60 s těma skřítkama, tak se podařilo 5-6 tatínků prostě oslovit a teďka nám s ním pomáhají. Jo? Takže to teďka po téhle stránce to je úspěšný a věřím, že to bude následovat i v dalších sezónách, protože ty malé děti, to je základ toho, aby pak v těch větších kategoriích to fungovalo. Jo, a každý klub, když se podíváte na Facebook, na web, tak každý klub prostě ty školičky, nábory dělá a za mě to je ta největší radost u tyhle kategorie, že tyhle ty děti opravdu mají zájem, chtějí, mají radost z každého gólu, z celý, jo, takže mě osobně to jít nějakým způsobem nabíjí a sbírá nové síly na fungování tady. Takže stačí přijít kterýkoliv den, kdy se tady trénuje, případně na internetu máme kontakty, tak zavolat, napsat a domluvíme se na konkrétním dni. Tak. Jenom ještě, pokud si dobře pamatuju, 11. září budeme na Dni sportu. Ano. V areálu Slavie v Hradci Králové. Tam jsme se přihlásili, takže tam jsme měli mít stánek, takže i tam nás najdete. A no, třeba v volonských prázdninách, já nevím, v červenci mě volalo asi 15-20 rodičů, jestli můžou přivést děti, tak jsem řekl, že jo, a v půlce srpna nedočkali, už tady byli a opravdu přišli, takže my jsme pak proto museli zápěti schánět ty nový trenéry, protože jsme na původním startovací čáře jsme byli dva trenéři, ale potřebovali jsme jich takových 5. No. No tak já doufám, že stejný starosti budeš mít teda i po tomhle tom létě. Co na závěr? Na závěr já bych chtěl poděkovat všem funkcionářům, trenérům, hráčům, co prostě tady tomu věnuju z toho ten svůj volný čas, protože ten, kdo to nedělá, tak ani netuší, co to obsáhne času. Jo, tréninky, zápasy, ty nábory různý, jo, takže tady patří velké poděkování. Já jsem rád, že se nám daří udržet zhruba těch 55-60 trenérů, funkcionářů, který se tady o těch 24 týmů stará. Nesmím zapomenout ani na partnery a sponzory, jak už jsem tady říkal, Karlovarský kraj, magistrát, jo, Národní sportovní agentura, sponzoři, tady místní nebo od rodičů, jo, takže těm patří velké poděkování. Já se teda k tomu připojím, protože já se přiznám, že mě to tady strašně nabíjí a všechny, který tady kolem těch dětí se motají, motají se kolem dospělých, chlapy jako hráče, myslím teďka, tak jsou všichni naprosto úžasní a ta parta, která tady je, tak prostě za ten čas stojí. Já samozřejmě ještě musím poděkovat rodině. Že ti to umožní. Umožňuje se tady takhle účinkovat a mít na starosti takhle velký klub, že za to patří velké díky a tak. My děkujeme tobě a já doufám, že na tu divizi si za ten rok třeba i připijeme. A když ne u chlapů, protože jako na rovinu důležitý je se tím fotbalem bavit, takže aspoň třeba u toho dorostou těch žáků, kde teďka tu divizi vlastně hraje, takže jo. Už na ní vlastně pijeme, jako je správně. Jak jsem říkal, teď hrajeme maximální možný soutěže, co hrajeme a nemá cenu přepínat svoje možnosti a síly a věnovat se tomu, co máme a pokud se něco má stát, tak se stane.